Ahoj, já jsem Uli a chci tě pozvat na svůj jarní intenzivní kurz chemie na přijímačky. Za 4 měsíce projdeme maximum chemie, které potřebujete k tomu, abyste se na ty přijímačky dostali. Co to obnáší? No, obnáší to samozřejmě jenom vybrané kapitoly. Nejde prostě během 4 měsíců projít úplně všechno, co jste během střední probrali. Ale ze zpětné vazby studentů vím, že s jim to většinou opravdu přineslo maximální znalosti, které jim pomohly úspěšně nebo alespoň co nejlépe složit chemické testy. A navíc asi většina z nich i chemii zamilovala. Jak to probíhá? Každé úterý večer se setkáme online, to znamená, každá hodina probíhá online a tam samozřejmě můžete během té hodiny pokládat dotazy. To ale neznamená, že online musíte být, protože každé setkání bude ze záznamu, když nebudete v úterý mít čas stíhat, máte tam jiný program, samozřejmě si to projdete poté v tom čase, který k tomu máte k dispozici. Tento kurz je intenzivní. To znamená, že samozřejmě nemůžete očekávat, že když přijdete a budete chodit na ty moje hodiny a prostě všechno, co vám řeknu, že se máte naučit, tak najednou budete mít v hlavě. Budete muset hodně, hodně makat, ale samozřejmě i každá fakulta má svoje specifické testy, specifické třeba zaměření na různé kapitoly z té chemie. A to znamená, tam už vám i pomůžu určit tu cestu, co je efektivní pro vás, co je důležité, abyste prošli, co případně odebrat a říct si, OK, tomu se věnovat nebudu, protože na to nemám čas. Takže to už bude hodně specifické, ale znamená to, že to bude stát i hodně práce. Přesto je důležité vědět, že když už si nevíte rady sami nebo si nejste jistí, že všechno umíte, tak vám tu cestu ukážu a samozřejmě budete mít ode mě i ty důležité znalosti. Co je důležité říct, je také to, že budete mít přístup do studijního fóra. Tam se můžete ptát na jakékoliv dotazy ohledně modelovek, testů, nebo k teorii, nebo třeba budete hledat studijního partnera. To je 24/7 přístupné, takže když vás to napadne o půlnoci, když budete řešit nějaké otázky, tak samozřejmě tam můžete napsat. A v tom fóru už je plno dalších i dřívějších studentů, kteří vám třeba můžou specificky poradit na tu vaši školu, kam se chystáte. Pro koho je to vhodné? Určitě, pokud vás letos čekají přijímací zkoušky na chemii, to znamená na lékařských, farmacie, přírodovědecké fakulty, veterina a podobně, tak a myslíte si, že to skutečně sami nezvládnete, tak tento kurz je dělaný přesně pro vás. A druhý typ studentů, kteří se přihlašují a opravdu většinou vlastně vybírají tenhle typ kurzu, jsou ti, kteří třeba ani přijímačky nemáte, ale už víte, že nastupujete na školu, která je buď do chemického směru, anebo bude mít nějakou alespoň chemii, tak pokud chcete mít absolutně ty důležité základy k tomu, abyste mohli nádherně navazovat potom na vysoké škole, tak i pro vás je tento kurz vhodný. Co nedoporučuji, je, abyste se přihlašovali ve chvíli, kdy třeba vás čekají přijímačky až za rok, za 2 roky a podobně. To raději zvažte můj roční kurz nebo to, že se přihlásíte až o rok později, protože fakt tenhle kurz je dělaný tak, že tam je to nejdůležitější z chemie a ve chvíli, kdy vám prostě teče do bod a víte, tyjo, za 4 měsíce já mám být už připravený a jsou tady přijímačky, tak tohle je přesně dělané pro vás, proto vlastně jenom ty, co jsou letos. Všechny detaily ke kurzu jsou na mém webu olinium.cz, stejně tak registrace a pokud vás cokoliv napadá, tak mi dejte vědět, napište mi do komentářů, na e-mail, na mé sociální sítě Olinium. Pro mě je hrozně důležité, aby do tohoto kurzu chodili lidi, kterým opravdu můžu pomoci a pokud si nejste jistí, tak se raději ptejte. Ještě bych zmínila jednu důležitou věc. Na 2 konkrétní fakulty si myslím, že naprosto podstatné, abyste perfektně znali triviální názvy z chemie. To jsou takové názvy, které nemůžete odvodit ze struktur molekul, proto se jim říká triviální. No a to je fakulta lékařská v Olomouci a lékařská fakulta v Brně. Pokud máte čas a sami to zvládnete, opravdu si sedněte na všechny možné středoškolské učebnice a vypisujte si triviální názvy a jejich struktury a učte se je nazpaměť. To jsou takové ty názvy, jako je toluen, glutamin, kyselina askorbová a podobně. Pokud ale čas nemáte, zvažte a běžte na můj web, mám k tomu triviální názvy, je to opravdu jako papírový, už je to vytisknuté, je jich tam 300 a opravdu je tam to maximum, které vás může potkat, ten výběr samozřejmě, který vás může potkat potom u přijímaček a mám to dělané pro své studenty a opravdu si myslím, že je to jedna z
nejhezčích věcí, kterou jsem fyzicky takhle vytvořila. Takže kdo z vás nemá čas dělat triviální názvy sám, prosím, běžte na můj web a kupte si tu sadu triviálních názvů. Pomůže vám to opravdu minimálně na tyto dvě fakulty, to strašně moc doporučuji. Na ostatních triviální názvy jsou také, ale myslím si, že jich tam není tolik, abyste to museli nějakým způsobem specificky hrotit. Záleží už na vás. Většina z vás to potom použijete na vysoké škole i na lékařských fakultách. Každopádně na tyto dvě fakulty, Olomouckou a Brněnskou, fakt moc doporučuji, abyste si to vytvořili buď to sami, anebo si to ode mě koupili, protože vám to neuvěřitelně pomůže a zvýšit pravděpodobnost více bodů u přijímaček. Tak, budu se těšit na vás, kdo se rozhodnete, že se mnou budete studovat a čekají nás 4 intenzivní měsíce. Samozřejmě, pokud se na toto video díváte později a chtěli byste se připojit, můžete, jenom zvažte, že to skutečně zvládnete a nebude to pro vás ještě více stresové. Klidně ale napište a budu se těšit i na vás. Mějte se.